Tak jsme ve Skaláčku v Českém ráji a jdeme tahat lajnu. Tápla na podmokli. Jako jo, to bylo možná vlhký snění, ale... Nesmyslný běhat po skaláku a hledat 100metrový lajny, protože by nikdo nepřešel. Jdu krvavou spáru. Když jsem to lezl na druhým a připadalo mi to dost hrozný. Jo, tahle lajna pro mě byla jako hodně význačná. Na ní jsem poprvé zažila takový jako změněný stav vědomí. Pískovcový lajny připraví na tahání horských lajn. Bez k tomu Mišo dodal. No mě moc tyhle lajny nepřipravou na horské lajny. Už ty do prdele. Počkej, ty budeš dneska na tu lajnu? More, už to zapadlo, spěcháme, není čas nás být. Nejdu. Dostat se na vrchol nemusí znamenat bejt v cíli. Dostat se na level neznamená tomu dát chvíli. Často musíš zabrat a bejt ostrý jako chili. Překonávat limity je fakt skvělej feeling. Je to nápad, cesta, motivace a stres. Nepřestat a dostat se přes co chceš. Taky challenge, progres, fokus, výkon a head. Se sebou i proti sobě a ostatní jsou keci. Je chupatý, ne? Dostala docela bídu. Nebo jako Natáčím. Nazdar, Dany. Nazdar, Luky. Prozrať nám, kde dneska jsme a co tu budeme dělat. Tak jsme ve Skaláčku v Českém ráji a jdeme tahat lajnu. Jdeme tahat Shangrilu, což je 60metrová lajna, která tady byla jako první lajna ve Skaláku ever. A vede to mezi Únorovou a Odslunem. Je tam super lezení, takže se jí zalezem. Nechtěl, aby tady byla prázdná sklenička, aby to vypadalo jak alkáč. Proč jsme nejezdili do Skaláku? Skalák byl mimo naši pozornost, protože tam nebyly krátké lajny z dnešního pohledu. Jako skápla na podmokli, jako jo, to bylo možná vlhký snění, ale... A bylo to podle mě díky tomu, co to obnáší napnout highlineu ve Skaláku a co to obnášelo napnout highlineu na těch jiných místech. Většina věží v Českém ráji nejde moc obhodit, jo? Nebo občas se to dělalo, že se spojí 30 metrů z pensetů, že jo, a úplně to je šílený, ale v tom ostrově to bylo vždycky výhodný v tom, že tvar těch skal je líp uspůsobený tomu přírodnímu kotvení. Ale zároveň ve Skaláku ty lajny, ty hezký směry jsou 100+, jo. Takový ty logický, a v ostrově to jsou lajny 20+. Takže v té mý éře bylo jako nesmyslný běhat po Skaláku a hledat 100metrový lajny, protože to by nikdo nepřešel, že? Na co jdeš, Dany? Jdu krvavou spáru. Když jsem to lezl na druhým a připadalo mi to dost hrozný, tak jsem zvědavý, jestli jsem někam pokročil. Je to prostě širočinka, kde nejde pořádně ani koleno, ani se tam nejde dát jako úplně vecpat ramenem, co si tak pamatuju, tak jako silový. No. A je to mírně převislý a furt tě tak jako vyflusává ven. A ještě tady jako, má to tady jeden kruh, pak si myslím, že už tam ani nic jako nejde založit. A když se z ní teda padá, tak je tady takový jako 2x2 metry, jedna jako okýnko, kam se dá spadnout, jinak člověk skončí tady na polici. Kdyby se to jmenovalo
třeba sametová spára nebo třeba čokoládová spára, tak to jako vzbuzuje menší respekt než krvavá spára. A jaký je lezení tady? Tady je lezení konzervativní lezení. Je to měkký, jsou to trochu sračky, ale tak jako z nějakého důvodu tady lezla vždycky horská, himalajská, česká, československá smetánka, jakože ti nejlepší Rakoncaj, Kuchař a tak ty tady zanechali stopu, tak má to tady prostě nějaký svý kouzlo, i když to jako není nejlepší matroš. Třeba na Prchově je vodoslepší písek, i na těch drábkách a v příhrazích, ale tak tady to prostě z nějakého důvodu tak jako žije furt. Koleno. To je prcání tohle. Myško, dobrý, jsem tu. Dobrý. Zruším? Zruš. Ale vyflusával, jak jsem si to pamatoval. Furt člověk musí hrozně tlačit do těch rukou, makat nohama. Že to není, že se zaklesneš a držíš, ale musíš furt jako tlačit. Už se Denny považuješ za místňáka? To nevím, ještě jsem neposlal přihlášku do té Český ráj, ještě nejsem v oddíle místní, takže zatím ne. Jsem náplava ještě. A jak daleko to sem máš? Jak daleko? 10 minut na kole. To je fajn. A co lajny? Co lajny? No, lajn už tady vzniklo docela dost. A myslím si, že moc pěkných. Je tady ve Skaláku i výhoda, že docela dost lajn se dá tahat takhle z masivů. Takže i nějaký jako nelezecký se tady dějou, nicméně okolo majáku vzniklo dost lajn. Tady na Sahaře vznikly 1, 2, 3 lajny. Tady hnedka kousek nad Račkama, tam jsme taky tahali třeba. Na to, jak je Skalák konzervativní, tak jsou tady prostě místní lesci, kamarádi, co mají rozum a znají nás a vědějí, že ty lajny děláme rozumně, chováme se k těm skalám šetrně, takže s tím problém nikdo tady nemá. Ani jako těch linerů, co by sem jezdilo do Skaláku a obecně na písek, není moc, že se tady prostě nedějou žádný velký akce, které by tady nějak rušily tu klidnou atmosféru Skaláku a to, že tady jednou za čas v létě se napne lajna, tak není nic proti ničemu. Hezká zábava. Tady ta lajna je výjimečná v tom, že je navrtaná na borhácích. Na každé straně jsou 2 velký borháky, což je unikátní, protože většinou na pískách taháme za přírodní kotvení.
Nicméně tady s místním správcem se domluvilo to, že tady je potřeba dát nějaký dobíráky, který zároveň se udělali tak, že slouží i slackline. A to byl jako první takový úkaz nějaký harmonie mezi lescema a linerama tady ve Skaláku, takže si myslím, že to tady funguje dobře a vztahy jsou dobrý. I když Michael občas brblá. Paďas taky. Paďas taky, jako taky. Takže ty nevidíš v lineách jakoby problém? Nevidím v lineách problém, dokud se ty lidi budou chovat, tak jako se chováme my, což znamená šetrně a v malém množství. Myslím, že takhle ty pískovcový města nejsou dělaný na nějaký velký festivaly, což se ukázalo i v tom ostrově, že prostě ten meeting se musel utnout ve chvíli, kdy už to přerostlo nějaký rozumný počet lidí a začali trpět třeba přístupové chodníčky a skály okolo. Takže myslím, že takovýhle jako malý týmy, který občas si zajdou napnout lineu, tak absolutně tady jako ničemu nevadí a spíš bych jenom nedělal nějaký obří akce, no. To je všechno. Drží. Shangri-La, tak to byl rok 2012. My jsme předtím napli jednu jako kratší lineu 40 o něco níž. A tady tohle jsme napínali právě s tím holčičím týmem a vlastně Honza Šimánek to tehdy měl točit. A Skalák byl prostě jeho nápad a on dokonce nám tam jako domluvil, že jsme mohli prostě s pomocí místních lesců navrtat jako kotvení pro Shangri-Lu. Takže to bylo normálně ofiko, ale vlastně to nebylo dívčí, ale mohl za to Honza Šimánek, za což jsem mu velmi vděčná. Tahle lajna pro mě byla jako hodně význačná, protože byla jako mnohem delší, než co jsem dokázala v té době přejít. A vlastně na ní jsem poprvé zažila takový jako změněný stav vědomí, který byl přivozený jenom tím chozením po té lajně. Tak to bylo jako zajímavé a pak se mi to stalo ještě několikrát, ale tady to bylo prostě poprvé a bylo to úplně hustý. Aha! Ježi, jsi vzala náušnice, aby byla krásná. Můžeme tady hrávat Titanic. Super. Raz, dva, tři, raz. Tři, raz. Dále. Už to robí. Známáte, čokaško? Jo, to skvělé. Když máš tahat nějakou highlineu, No. tak většinou taháš nějakou takhle jakoby spojenou s lezením věž, což takhle pískovcové věže jsou k tomu jako dost ideální. A proč? Lajny, které jdou z věže na věž, ze špice na špici, z hory na horu, prostě mají nějakou tu krásu v té své logice a estetice. Nejenom v tom, že chceš na ně vylízt, to je něco vysokého, tak na to chceš vylízt a pak
to ještě jako slackliner spojit z jedné na druhou, no tak to je úplně, to dává smysl. A co teda liny v horách? Společně jsme na nějakých linách byli a já jsem hrozně rád, že jsme mohli být. Jsme neskončili. Tak jakoby co ti dává to? Protože tam ta slacklina už je jenom jako pár procent z celkového času, kterým tím jako strávíme, nebo strávíš. No asi, no tak to, ale tak to je i, to je občas i na těch pískách, že jako strávíš hromadu času tím přístupem, vlastně to lezení, třeba Fadršpachu je pak výrazně těžší než ta lajna samotná. Tam na tom dává smysl to, že to prostě je komplexní proces toho, že někam musíš vylízt, někam dojít, vylízt, natáhnout tu lajnu a ještě k tomu tam třeba přespat, tak to je jako takový komplexní dobrodružství, jako má to všechny ty prvky, co to má mít a to je jedno, že je to zdlouhavý, no, tak o to je to intenzivnější a o to více toho tak jako pak váží, že to bylo náročný, že to bylo dlouhý a tak, no a jako holt je to tak, že čím vejš to je, tím hůř se tam člověk dostává, ale tím je to většinou hezčí, když je to někde na těch šamanických špicích nad ledovcema, tak je to většinou hezčí, než někde utopený v údolí, v lese. I když třeba je to delší v tom lese. Jako ty pískovce tady odjakživa byly tou devizou, proč český horolezci byli tak výborní i ve vysokých horách, protože ty písky jsou takový zmenšený vysoký hory. Při lezení na tu jednu věž vlastně musíš podstoupit podobný úsilí, mentální vypětí jako někde v Alpách nebo v Himalájích, akorát je to jako nakoncentrovaný. Na těch pískovcích je to samé, jak s tím lezením v horách, nebo jak s tím, že tě pískovce připraví na hory, tak tě pískovcový liny připraví na tahání horských lajn. Úplně jako perfektně. Co bys k tomu, Mišo, dodal? No mě moc tyhle liny nepřipravou na horské liny. Jak to? Ty vole. Je tady moc tak tady se cítí docela dobře, tady teplo. No tak, ale protože jsme spolu byli hlavně na těch zimních. Jakože horská letní a horská zimní, tam je jako velký rozdíl, no. Dobře. Musím se Což ty do prdele. Ještě mrdák. Myslíš, ty budeš dneska na tu lajnu? More, už to zapadlo, spěcháme. Nejdu. Počkej, třeba to, co jsme tahli v těch Dolomitech. To Campanile Basso, no tak to úplně vypadá jak pískovcová věž, akorát je to jako tak v 5x větším měřítku, že ta stěna má třeba 300 metrů, ta náhorní, ta údolní má 600, vobla, tak to vypadá úplně jak támhle únorová, víš, tak. Pak třeba Fadršpachu, tak tam mi to hrozně zase připomíná to Šamlí, kde jsou ty špice a jich tam jako hromada. To tam jako protínáš, no. Budu muset přehodnotit tým, no. Jako v průběhu dne to 3krát všichni vzdali. Ktoři. Mě teda nebaví. A v čem jste se zhoršili? Je to vaše brečení teda. Dřív jste tolik nebrečeli. Co máš?
Déjà víc těch mušketýrů. Ty pičoš. Mám dost, vole. Mám dost. To je stejný pocit, vole. Tak jsme v Teplicích, ve skalách a tam tahat lineu na Chrámovky. Dostali jsme povolení výjimky, bude dlouhá asi 280 metrů. Ten život není tak dlouhý, aby člověk stihnul všechno. A ten Adr byl stejně tak jako skalák mimo naše zorní pole. Je to byla lajna ze 2 kusů? Z víc kusů, ne? Třás. Já vím, přece musíš divákům říct. Je divákům. Co pro tebe znamená Adršpach a highliny v Adršpachu? Tak určitě něco, co jsem vždycky chtěl dělat. Poslední lajna z toho celého seriálu, který jsem chtěl dělat. Měla to být ta nejlepší lajna, což se doufám tak trochu potvrdilo, nebo minimálně. Teď to je jako je těžký si udržet motivaci, když celý den člověk slyší Ježiš, ty už se těším domů, ježiš, já se těším do sauny. Ty vole, to restaurace a pizza. A my tě trénujeme, Denny. A zahrál bych si PUBG. Jako je pravda, že to je jako těžký mentální trénink. Jako to je dobrý, no. To je dobrý. Ahoj. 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 Ta roční pauza, ne dvouroční. Dvouroční pauza, to je podle mě tím, že jsme dlouho nikde nebyli. To bylo ono. Říkal jsem teď, že nebyl ještě v Alpách. Po dlouhé době. Ne, tak nejste rozpinkaný, no. Ne, já tomu rozumím. A to není úplně standardní, že se někde kotlí za Ne, tak to je jako totální výjimka, totálně ojedinělý a vlastně to, co je tam nahoře navrtaný, ty dobíráky, tak jsou zároveň udělaný jako pro lesce, není to jako jednoúčelový kotvení.